Byl zápas v Evropské lize Sparta versus Rangers. Pokud si vzpomínáte na velkou kauzu před x měsíci, tak to nehrála Sparta z Rangers, ale Slávě. Tam vznikla celá ta kauza, kde údajně, a to je důležité říct údajně, protože doteď nikdo z nás neviděl nebo neslyšel důkaz, měl říct hráč Slávě, Andrej Kudela, hráči Rangers, Glenovi Kamarovi, rasistickou poznámku. Žádný důkaz není. Já jsem ho neviděl, myslím si, že nikdo z veřejnosti ho neviděl a pokud by ho UEFA měla, tak ho zveřejní. I přesto uh, dostal potrestání, dostal potrestání na několik zápasů, přišel i o euro, kde nemohl hrát. O jedno a... euro přišel, to byla pokuta. <laughs> to by bylo dobré, ještě zvlášť je, no? euro. No, přišel o celý šampionát a, a doteď a, i když už ten já si myslím, že ten trest už mu vypršel, a tak je tam prostě pachuť. Je tam pachuť z toho, že nikdy ten důkaz a nebyl a nikdo neví, jak to ve skutečnosti bylo. Zvlášť k tomu, když se stalo, že Glenn Kamara potom napadl kudelů v šatně, Roof, což byl další hráč Rangers při zápase, těžce zranil brankáře, koláře a další věci. A tenhle ten klub se tentokrát utkal ne ze Slaví, ale ze Spartou a už dopředu bylo jasný, že to tam bude vřít. A na stadionu Sparty tentokrát nesměli být fanoušci, klasický fanoušci, protože Sparta byla potrestaná uh, už z předchozího zápasu s Monakem za nějaké rasistické výroky právě a výkřiky jako fanoušků, takže klasický fanoušci tam nesměli být. Mohli tam jenom děti, mohlo tam 10 tisíc dětí od nějakého věku od 6 let do 14, i, i snad uh, i s doprovodem jako rodičů, uhum. ale prostě děti od, od 6 do 14 let. Teď tam bylo 10 tisíc, udělali super atmosféru. V tom zápase Glen Kamara byl vyloučený, dostal po druhé žluté červenou kartu, kdy fauloval. A celý ten zápas na něj ty děti prostě křičeli, bučeli, když dostal tu červenou kartu, tak to slavili. A celkově prostě se projevovali jako... Jenom na něj. No nejenom na něj, na všechny, že jo ale on si to Nezapadu, zase, čeru. on samozřejmě na něj nejvíc, protože i když to jsou děti, tak asi nějak vnímají už jako ve 14 letech, už jako vnímáš normálně, co ve 14 už, já nevím, podle ne, no? už, vnímáš, už 10 letech <laughs> jako vnímáš fotbalový svět a, a takhle a, a, víš, že třeba prostě, co tenhle ten hráč udělal předtím a celkově se to tady řeší v médiích. mimo to ještě dostal dvě žluté karty a byl vyloučený je to hráč soupeře, tak prostě na něj jako se bučí, křičí a to není to, že by byl jako černý. To se bučilo i na Rufa, který udělal ten jako faul, to by se bučilo jako na kohokoliv prostě. A tam jde o to, že zase ten právník toho Kamary to překlopil v to, že to je jako rasismus. Že ty děti od 6 do 14 let jsou všichni rasisti a že ten důvod, proč prostě na ně křičeli, bučeli a takhle, tak, že to jsou rasisti, že to jsou prostě malí rasisti, který tady já nevím, my asi jako všechny vychováváme, jako že všichni jsme tady rasisti a tak. No, mně to přijde jako úplně šílený. Já jsem byl o víkendu se podívat na hokej na Slávě, kde hrál Slávě proti, proti Dukle. No a taky se tam, že to bylo na stadionu sávě. Taky se tam bučelo prostě na hráče se... Dukly, třeba, když někdo je. fauloval, nebo když hráli přesilovku. Prostě chceš rozhodit ten tým. A když tam je nějaký hráč, který fauluje ty ostatní a nějak brutálně. no Tak se na něj to publikum zaměří. A je úplně jedno, kdo to je. Prostě je to nějaký prostě, který vyčníval z toho davu a vyčníval třeba tím, že fauluje. Kamara vyčníval tím, že prostě řekl, mm. že on tvrdil, že mu řekl něco rasistického, dobře, žádný důkaz tomu nebyl, ale pak hlavně napadků kůdelů šatně. Rus zranil jako brankáře. To jsou hráči, který prostě vlastně vyčnívali. A pokud něco takového udělá a přijede znova jako sem do Prahy, sice teda s jiným týmem, ale tak prostě v tomhle tom asi nějak jako držíme při sobě, tak jako no, vypadá, dostane, nebo, dostane že negativní chtěj, reakci, že chtějí udělat z České republiky a z českého fotbalu jednu jen velký rasismus a že jsme tady všichni totální... Úplně to uh, otáčí prostě jako, že na, na, kartu, která se jim jako hodí. Přitom je to ve všech sportech, je to... Tam nezáleží jako na barvě pleti, to je, to je jako každému jedno, tam záleží na tom, jak se ten hráč chová. Prostě pokud budeš falovat, pokud se budeš chovat takhle, pokud někoho napadneš, no tak prostě počítej s tím, že ti toto publikum dá, dá jako sežrat. No. A je jedno, jestli to budou děti nebo, nebo to, ty, Děti prostě jaký projevují emoce. Hmm. A zvlášť u nich to není jako nic rasistického. Je pravda, že asi to má možná nějaký kořeny, protože jako často byli fotbaloví chuligáni, že jo, spojovaný prostě i s, se skínama a znáckama a takhle, že tam bylo prostě vždycky takhle, když to bylo by hodně plešounů v bomberech a s maskáčema. Ale já si myslím, že dneska už to ani jako No bo teda, nevím, ne, jako ne, tím tam, jak formál, ne, tak jako tam. Ale myslím si, že to je úplně o něčem jiným. Ale tak. ty případy, jako že tam někdo z, z kotle, prostě kde jsou nějaký ty ultras, vykřikne něco rasistického, to se samozřejmě děje. Teď jako no, i Sparta jako byla za to třeba potrestaná, ale to jsou, to jsou jednotlivci, kteří mají být jako potrestaný. A rozhodně to nejde takhle házet na děti a, mm. a takhle na, na, celý stadion prostě. A zvlášť jako na, to mi přijde úplně na hlavu a tvrdí to jako, že ještě tady vlastně... No. Už bylo nějaký to vyjádření, já vím, že náš minister zahraničí si předvolal toho... řek jo, předvolal si britského vlastně... Velvysance. Yes. Aby a si s tím o tom pobavili. A řekl mu, že chce omluvu hmm. a co teďka jsem ještě viděl před, před začátkem live streamu tak žádnou zprávu o tom, že, že by se jako omluvil, se nedostal. Yeah. Ale tam jde i o to nejenom vlastně o to vyjádření toho právníka kamary, který je v tomhle tom hodně aktivní, ale prostě chová se asi docela překračuje nějaký meze toho, jak by se měl advokát chovat, ale pak jde i o další vyjádření a to, to se jedná přímo o vyjádření asistenta, pokud se nepletu, z kocký uh, reprezentace, teď to tady nemám přímo to jeho jméno, No, teď to nemůžu najít. Ale ten se k tomu vyjadřoval právě, ten měl snad ještě jako šílenější výroky, kde bylo právě, že ty děti jsou rasisti, protože se to jako naučili od dospělých a, a jako, že to je skažený ovoce, že když máš v košíku jedno skažené ovoce, jak to chytnou ty další a takhle. Prostě je, úplně, je, úplně, úplně, šílený, no. Tak jsem rád, že Sparta k tomu vyjadr, vydala vyjádření, že, že to je úplně jako nesmysl tohleto. Ať toho, jak to vyjadřuje ten právník. Mě zajímavé, jak, by, jak by to pak řešili, kdyby šel kamarád se svým právníkem okolo kravína. A by na ně bučeli. O, on žaluje. No. to asistí? Ne, jako tohle, tohle je úplně na hlavu. Jako ten právník se na tom snaží zviditelnit, protože se o něm no, píše a takový si na tom dělá kariér. Tak jako to si nemyslím, tak to je prostě téma, který se řeší. Jako jo, ale podporuje to pak právě to, že, se to, že to vyjde v novinách a reálně pokud bys byl jako, mě kdyby tohle přinesl někdo no. na stůl, tak bych řekl, ano, na sportech se bučí. Co je na tom jo. za senzaci? Prostě ty chceš rozhodit toho hráče, chceš pomoct tomu týmu, jakože to hned někdo bere, to je to, je to jako uvažování.